Borce tak má počkejte ještě. Hej Tomáš, ty tady jsou mrtví lidi, vole. No v píči mrtví lidi, vole, si to tankuj. Já vám ukážu, jak se tankuje tady, vole. No vidím mrtví lidi. Tomáši, to by to dělá vychceně, on jde napřed, abyste mu to neutrhli. Já vám hej, tak ale heal. Ale drž agro a bude heal, vole. A tak držte heal a bude agro, vole. A drž hubu a neumře. Držte heal a bude. Dobré, sklidnice už. Alex si myslím, že se otáčí, vole, tam. Ona ještě cika. No právě že nie, do piče, jen sa vyšťať a polovica raidu mŕtva, kurva, čo robíte. Melič, za to môže Melič, on nemá agro. Proste jedno, nemám, no. Jeden mŕtvej, druhý mŕtvej, vole. Melič, jak to nemáš agro, vole? No, nemám, nemám, no. To proste nemá.